těsto, z kterého pan Kubíček bude ty nudle krájet, musí nějakou dobu schnout. A my prostě dopředu nevíme, jestli to bude 8 minut, 13 minut nebo 15 minut, protože to musí mít konzistenci tak, aby on potom dosáhl co nejlepšího výkonu. My jsme na začátku společně odvážili půl kila toho vlhkého těsta a to půl kilo si pan Kubíček už dopředu, aby teď ty placky mohly prosychat, rozválel do dvou placek. Je tak, pane Kubíček? Výborně. A další faktor, se kterým je potřeba počítat a je trošku nevyspytatelný, ale zase to myslím dobrým, je tamhle ten krásný vodící pes, protože součástí dnešní tiskovky bude i povídání o organizaci, o sjednocené organizaci nevidomých a slabozrakých, o pelřimovské pobočce i poměrně ústředí. Vítám tady všechny zúčastněné dámy, které si budeme postupně představovat. Takže podle toho, jak pejsek dorazil cestou po dálnici a vyvenčil se a aklimatizoval se u nás ve zlatých českých ručičkách, uvidíme, jestli budeme první krájet tuhle a pak se koukat na pejska nebo obráceně. Jo? To je jenom taková jako malá předtechnická záležitost před tiskovkou. Teď už tedy bych vás rád oficiálně přivítal na tiskovce, která se dneska bude týkat handicapovaných hrdinů, konkrétně zde pana Kubíčka, který je sice nevidomý, ale přesto je to hrozný borec. On se už v roce 2010 tady v Pelřimově objevil, protože nám přivezl topinku o rozměrech 157 x 57 cm, o tloušce 6,5 cm. Ta topinka byla úplně krásně vyzdobená a já jenom teď chvilku zmizím z vašich objektivů a doběhnu pro fotku, kterou mám tamhle připravenou. Tak v roce 2010 jsme snědli tuto krásnou topinku. Zajímavý na tom bylo, že aby pan Kubíček mohl vyrobit, tak nejdřív musel ukecat pekaře, aby mu upekli tak velký chleba, což samo o sobě nebyla jednoduchá záležitost. On vám pak o tom řekne, až mu předám slovo. No a teď asi před měsícem třeba Nedělenovi volal a říkal, hele, už bychom zase mohli něco spáchat. Tak to já jsem byl samozřejmě rád. Pak mi poslal takový jako video, jak umí rychle krájet nudle. Což bylo naprosto šílený, protože to ani nikdo z nás by tak rychle nenakrájel. Takže jsme se domluvili, že ukážeme, jak nevidomý kuchař dokáže krájet rychle nudle. A na tom bylo krásně, že on mi říkal, ale tiskovku musíme dělat ve všední den, protože já o víkendech s kapelou hraju na svatbách a na hodech, takže to nemám čas. Takže pan Kubíček je opravdu jako multikulty všechno a je dostatečný chlap. Takže jsem rád, že do Pelřimova přijel. No a jak už jsem mluvil o tom, že součástí dnešní tiskovky bude i ukázka výcviku vodících psů pro nevidomé a slabozraké, tak pelřimáci a ty, co sem na tiskovky jezdíte častěji, tak chodíte do muzea, víte, že my už asi čtvrtým nebo pátým rokem máme v Pelřimově i sbírkovýho pejska, kam můžou lidi, návštěvníci muzea, přispívat na výcvik pro nevidomé a slabozraké. Takže jsem si říkal, že by bylo dobrý to ještě znova zmínit a jsem rád, že tady můžu přivítat tamhle nenápadně se tvářící paní Hruškovou, která nechce být vůbec jmenovaná, ale je jednou z dobrých duší toho pelřimovského hnutí pro nevidomé a její kolegyní paní Karašovou, která stojí vedle ní. Takže to jsou dámy, které se o SONS starají, co se týče Pelřimova. A pak za náma přijela vzácná návštěva až z Prahy. Paní Krejdlová a slečna Pavelková, který přivezli jednoho toho pejska, aby jsme se mohli mrknout, na co vlastně ty penízky, který návštěvníci v muzeu do té kasičky hází, tak na co jdou. Ale oni se nestarají jenom o výcvik psů, o nevidomé, ale ta jejich práce je mnohem rozsáhlejší a týká se v podstatě, když to řeknu nepřesně, a oni to pak upřesní, sociálního zapojení nevidomých a slabozrakých do běžného života. Tak, to by byl takový úvod. Já teď poprosím pana Kubíčka, jestli by vám řekl pár slov o tom, jak vaří v Miroslavi, co má za kapelu, kam jezdí hrát a jaký to je. To se, když jsem koukal na to video, tak jsem říkal, jako krájet nudle touhle rychlostí poslepu, to si člověk moc krát nevyzkouší. Asi to buď dá na první dobrou, anebo pak už to neskouší nikdy. Jako. Takže budíš teď řeč vaše, pane Kubíčku. Tak já nevím, jestli máte nějaké otázky na mě, nebo mám hovořit tak jak sám? Hovořte z patra chvilku, oni se pak chlapi budou ptát a dobrá, no, takže vlastně, když jsme u těch nudlí, tak začneme u těch nudlí. Vlastně nápad s nudlima mě pojal vlastně
návaznosti na to, když jsem tenkrát doma jedl nějakou polivku, kde byly nudle kupované a absolutně to nechutnalo. No, tak jsem říkal, já si udám svoje nudle. No, ale jenomže jsem udal jednou nudle, po druhé nudle, pak kamarádi chtěli nudle, pak bylo kilo nudle, 2 kila nudle, 3 kila nudle a nakonec jsem skončil až pomalu 80 kilo měsíčně. No a nějaká ta praxe už tam nastala, tak říkám, tak můžeme zkusit nějaké nové rekord, které udělá, tak jako návaznosti na to teda jsme se spojili tady s Agogoru Dobrý den a nějakým způsobem jsme vlastně připravili tento den. No co se týká toho vaření, no rád vidím ještě recepty a rád vařím. Já jsem se zkusoval se jako kuchař do kuchyně, kde mě to bylo prvně přislíbeno, ale pak prostě když zjistili, že nevidím, tak mě odmítli. A já jsem chtěl prostě dokázat, že jako nevědomý taky dokážu být prospěšný, proto jsem začal dělat ty nudle. Teďka dělám si to sám, nikdo mě v tom nebrzdí a vlastně měl jsem příležitost dokázat, že to jde. No a pak je ta kapela, no, je to kapela, která vlastně hrává na těch svatbách, oslavách, hodech a tak různě. To v tom našem kraji, tam s Nojemským, nebo i mimo okres zajíždíme. Jo, skládám mají písničky nějaký, samozřejmě pro nechutky jsem skládal. Jo. Takže prostě mám toho víc, jak říká, na svědomí. Výborně. Tak, pane Kubíčku, je 10.38, my jsme ty placky, nebo vy jste ty placky rozvaloval. Já si na ně jenom šáhnu, když jsem si jenom. Teď jsem vás chtěl o to poprosit.